Ty budeš asi hodně kousel, a co? Ne, netrhej, přestaň, teď moc nejde běhat. To byl její první zoomies, který by si jí bývali kvůli, kdyby si jí to nezmekalo. Neskákej furt. Chceš udělat čaj? No je tam. No jo, no jo, už jsem tady. Co je? Jdeme zkusit, jestli nechceš kakat. Tak šup, ale... Vykač se. Dělej, šíkulka. Nekadí, ale je to šikulka. Čekuj, ty vole, už se vychcela? A už zase přestala k ním všetko hraje, si? Nežrat všechny hovna, co najdeš, vole. Kopec, no. Ne, oni, půj tu zeď. No tady je kopeček, no. Šikulná. Nahoře.
Dámy a pánové, já vás vítám zas a jednou dalšího dayvlogu. No, jsi Nanučka, takže pokud máte něco dobrýho, tak samozřejmě přeju dobrou chuť. Mně přijde, že nanuky jsou na veřejnosti strašně ilegální věc. Nejde jíst nanuk, aniž by snad to nekoukal sexualizovaně. Každopádně dobrý i špatný zprávy. Dobrý jsou, že mám konečně vybranou postel do bytu. K tomu je matraci a její rošt, lamelovej hezky. Problém je v tom, že tak trošku jsem to nestihl. Plán byl takovej, že ta postel byla skladem v brněnský pobočce z konta. A ještě v pražský. A Brno mám blíž k bytu, takže jsem si to chtěl objednat do Brna s tím, že bychom to tam v neděli potom s Kubou jeli vyzvednout a pak by mě s tím helfnul dovést do bytu. Než jsem se uráčil tam přidat matraci a rošt, pak jsem šel ještě na oběd, takže jsem to šel objednat po obědě, což je teďka, že ono, a někdo to objednal přede mnou, nebo koupil na místě, nevím, jak to. Ale prostě v Brně už to není a mají to fyzicky skladem jenom v Praze, což je úplně v řiti někde. Nebo takhle, Praha není v řiti, ale jakoby od toho, kde já bydlím, tak je to dálka prostě šílený. Takže bohužel nejsem nic jiného než nucenej si to objednat na tu pobočku a čekat 6 dnů, než to tam budou mít skladem, abych si to mohl vyzvednout. Což bude taky zajímavý, protože nevím, jak se to vyzvednu, jelikož Kuba potom už nemá čas a já nemám řidičák a nikdo jiný v okolí 50 km, kdo by měl řidičák a možnost mi s tím pomoct, neznám. Takže prostě nějaký stěhováci, nevím. Budu muset pošéfit. Další věc, kterou se musím naučit v rámci stěhování, což je very nice. Jinak mám to můžu tak nějak sneak peeknout, jo, tohle jsem na postel. I sota son, docela fajné. Pak tady je hezky lamelový rošt a asi ta nejpříznivější matrace, co jsem tam našel. S tím, že mám to za nejlepší možnou cenu, jelikož postel jako samotná je v akční ceně z skoro 15 000 na 9. To je sleva extrémní. Potom samotná matrace i lamelový rošt byly zlevněný taky. Matrace ze 14 na 10 a rošt z 2,5 na 1,8. Ale já jsem to vochcal tím, že jsem si na sekundární e-mail založil účet, čímž jsem dostal slevový kód 35% na první objednávku. Takže to mám ještě levnějc. Je to furt drahý jak blázen, nebudu mít co žrát celý říjen podle mě. Takže jako buďme k sobě upřímní, zařizování bytu není úplně jako laciná záležitost. A když vezmeme v potaz to, jak jsem poslední rok natáčel videa, už pár měsíců žiju z úspor. Tak prostě musím šetřit korunky, kde to jenom jde, hele. A ještě kdyby to šlo kámo bez DPH koupit, to by bylo tak nádherný. Já vždycky úplně koukám na tu cenu bez DPH a brečím nad tím. A jsem rád, že jsem si tam využil, že jsem si udělal ten sekundární účet, protože díky tomu ušetřím 6700. Že přemýšlím, jestli ještě něco nekoufnu. Že bych rovnou i skříně vyhlídnul. Nevím, hele, budu muset vyzjistit. Každopádně já si jdu dodlabat na nuka a půjdu něco natočit, jelikož už zase pár dnů nebylo video a mám docela chuť něco točnout. A navíc zítra jdu pryč. Kdybyste se ptali, tak Aiminka teďka spinká, protože jsme si asi hodinu hráli na zahradě. Takže je vyřízená jak blázen. Takže já se vám potom ozvu a teď nám dám prostředí s Aiminkou. Přestaň, a teď mi řekni všechno, co víš. Co děláš? Co? To znělo jak člověk.
Ty se tady začneš dusit a máš tam půlku prostu vypust. Jau. Pust to. Ne. Nesmíš. Ne. Tak, dámy a pánové, máme 22 hodin a 10 minut. Já už půjdu spát, jelikož zítra je sobota. Zítra jedu zpátky do bytu, jedu společně zase s dalšíma věcma, co jsem teďka zbalil. Jo, čekujte to, tamhle zase nařachanej bágl jak blázen. Jo, tentokrát sebou beru léky do zásoby, už si beru první kupičku oblečení, zároveň si beru noťa se sebou, abych tam mohl něco málo vytvořit. Přemýšlím o tím, že bych tam točnul i video vlastně o tom bytu, který vy už jste viděli, a vlastně jenom díky tomu tyhle ty vlogy vycházejí opožděně, protože nejdřív to chci oznámit na hlavním kanále a až potom vám takhle ukázat behind the scenes mýho stěhování. A je 22 hodin 11 minut, něco si přijete, dámy a pánové. Sice to není magie jako taková, ale je to takový hezký číslo. S tím, že teda mám zbalenou ještě zrcadlovku, abych právě mohl natočit to video o bytě. Co sebou ještě vezu? Vezu sebou ještě něco vůbec? Příbory, další příbory, tady erární, co máme doma. Takže příbory sebou vezu a tak no. A mám budíka na 4 hodiny 50 ráno, jelikož je sobota, já chci vyjet zase trošku dřív. Vlak mi jede až v 6, ale potřebuju se MHDčkem dostat na Hlavák. A MHDčko je pain in ass, protože jezdí jednou za půl hodiny. A já musím vzít to v 5.12, jelikož to, co jede v 5.40, už bych potom nestíhal vlak. Takže zase krásný pain vstávací. Ale jelikož je 10:45, tak já teďka chtěl jsem ještě natočit video, ale nestíhám to vůbec. Takhle, stíhal bych to, ale ne ho sestříhat. Takže je to v podstatě úplně jedno. Jinak, někdy v příštím měsíci pravděpodobně nebo v nějak v dohledný době asi zajdu na alergologii, jelikož a poněvadž, pokud mě sledujete nějak trošku díl, tak asi víte, že máme i kočku. To, že máme kočku, pravděpodobně ví jako spousta z vás. Ale to, že mám na ní alergii, to pravděpodobně vědí jenom ty, co sledují bedlivě. Ano, máme kočku, mám na ní alergii. Měli jsme i psa, že jo, Sally. Na tu jsem taky měl alergii, ale ne tak drastickou. Fakt jako na kočku mám velkou alergii. Mám na to ale fígl. Mně ta alergie u ní propukne jenom, když se ty alergeny dostanou na držku. Takže já naši kočku Čindu můžu hladit hodinu. A jakmile si potom umeju ruce, jsem v klidu. Ale na druhou stranu stačí minuta hlazení, já se takhle poškrabu a už začínám kejchat, začínají mě pálet oči. A díky bohu nemám žádnou jako drastickou vyrážku nebo takhle. Občas vyraše nějaký takový ty flíčky, vypadá to, jak by mě podjobal komár. Tak to stejný mám i u psů, akorát daleko mírnější jak u kočky. U té kočky fakt se musím hlídat, abych se nešáhl na obličej, aby se mi ona nepřiblížila k obličeji. Jo, není to nějak limitující, mazlíme se jak blázni. Jo, mazlíme se. Čindu miluju, kočky miluju, ale kočky versus psy, prostě psy, kámo. S tím, že teda u Amy mám tu alergii silnou, jelikož si s ní hraju v podstatě 24/7. A ona mě furt ještě leze do držky, reálně já si prostě lehnu a ona mě začne takhle přecházet přes obličej a prostě kouše mě do nosu, do ucha, do všeho. Furt mě žere vlasy.
na to už dávám majzla, protože ona to furt má tendenci dělat, prostě brát mě vlasy a trhat je. A co když je fakt vytrhne? A co když je fakt vytrhne? Nechci, aby je spolkla, kdo ví, co by to udělalo v jejím malým tělíčku. Takže když začne útočit na vlasy, hnedka utíkám hlavou pryč, takže na vlasy už dávám bacha, ale do nosu ji nechám kousat, do uší taky, to sice bolí jak blázen, ale hraje si. Myslím, že ona kouše furt, reálně ona kouše furt. Já ji hladím minutu, je v klidu, a pak v ní takhle luskne a najednou beast mode. A prostě drtí, kouše, hryže, gryže, všechno. No takže, máme 10:45, já to tady povypínám a půjdu spát, abych byl trošku vyspalý na zítřek. S tím, že zítra je na plánu pravděpodobně koupit nějaké ty lehčí spotřebiče. Jinými slovy, toustovač, konvici na čaj, žehličku, chtěl bych si pořídit do bytu i filtr na vodu, takže to nás zítra čeká a nemine. Možná teoreticky bych mohl rovnou koupit i žehlicí prkno a věšák na prádlo, ale to uvidím. To jsou takové věci, které nejsou úplně esenciální na přežití v bytě v aktuální chvíli, jo, ale konvici na čaj bych určitě chtěl, což mi připomíná, že si rovnou půjdu zabalit jedno balení. Já myslím, že já si dělám jeden čajíček denně, takže to balení mi vydrží třeba měsíc, což je super. A tak no. Jinak neskutečným způsobem mě zase baví tyhle ty day vlogy. Jediný, co mě na tom štve, je to, že já už je teďka točím týden v kuse. Doslova týden v kuse. Dneska je 8. a já daily vloguju zase od 1. října vlastně. A já mám všech, já už mám 4 vlogy z těchto těch, už mám sestříhaný. Další jsou na cestě, že jo, dneska jsem chtěl stříhat, ale nestíhám natočit video na hlavní kanál ani sestříhat ty day vlogy, nebo stíhal bych, ale zase bych spal 2 hodiny. A mě prostě štve, že vy ty vlogy nevidíte real time. Pro mě je dneska 8., ale vy tenhle vlog uvidíte třeba 14., stejně jako všechny ostatní. No tenhle ten možná uvidíte ještě díl, jo. Prostě chybí tam ten element té real-time interakce, kdy ten dayvlog fakt vyjde ten druhý den na to, kdy byl vlastně natočený, že jo. Jo, za normálních okolností bych tenhle ten vlog vydal zítra, ale to nemůžu, protože jsem ještě na doupě neudělal to video o stěhování, natož o Amy, že jo. Ale dobrá věc je aspoň to, že už budu mít hotový ta... Dobrá věc je ale to, že zítra budu točit to video o bytě, beru si sebou noťas, takže ho můžu i na noťase sestříhat a budu to mít ready a bude to moc vidět, což je bomba. Ještě tady nechám zprávičku pro moje budoucí já, jo, až tohle to budu stříhat, tak doufám, že už budu zase vydávat denně videa na doupě, protože už extrémně chci, kámo, ale teďka to nestíhám ani kdybych chtěl sebe víc reálně. No třeba Nešek jsem měl celý free. Nešek jsem měl celý free, žádný zařizování, nic jsem nemusel, jo, i když vlastně tu postel jsem teda drtil. Pak jsem měl ještě jeden telefonát ohledně těch energií, ale jinak jako reálně dnešek byl úplně free pro mě. A v podstatě jsem nic nedělal. Celý den jsem v podstatě byl jenom s Amy. Reálně od rána, co jsem vstal, až teďka jsem byl s Amy. Jo, musím si ji užít, když jedu zase na pár dnů pryč, jo. Hlavně musím si ji užít, dokud je štěňátko. Jo, ona potom vyroste a taková už zůstane dalších 10 let. Takže musím si ji užít, dokud je ještě takovýhle malinký pidiškvor. A asi už půjdu spát, dámy a pánové. Já bych si tady s vámi povídal zas do aleluja, ale potřebuju ten spánek, hele. Jestliže teďka, dejme tomu, že to tady všechno povypinám, připravím si ještě věci jako peněženku, klíče a takhle, tak dejme tomu, že odsaď vypadnu třeba o půle, než si vyčistím zuby a rozloučím se s Amy, tak už bude 3/4. Zalehnu do postele, ještě chvilku podrtím mobil, takže reálně půjdu spát v 11 a vstávám ve 4:50, takže budu spát necelých 6 hodinek. Řekněme 5. No já ještě než usnu, takže 5 hodin budu spát. Což je fajn, to je fajn. Podstatně lepší, než když jsem jel domů. To jsem spal 2 hodiny. No nic, ale díky moc, že jste se dokoukali na tenhle ten dayvlog. Já doufám, že vás zbavil. Pokud jo, budu moc rád, že se necháte like, případně napíšete nějaký komentář, nějaký pocity, dojmy, názory, závěry a tak. Takže se mějte krásně, uvidíme se zase zítra a zatím čahoj.